Hej, je pondělí. Takže vítám vás u dalšího videa. Nice to see you guys, nice to see you. A chtěla jsem tady jenom tak zmínit, jakože na začátek, protože prosím vás, jako taky fun fact, mě ukradli účet na Facebooku třeba před 2 rokama, s tím, že doteďka ten účet nějakým způsobem bohužel je aktivní, i přesto, že prostě já jsem to nahlašovala, vím, že to nahlašovalo dalších pár lidí, stejně to prostě furt funguje a píše to prostě v angličtině pod profily mých známých a třeba rodinných příslušníků, těch známých, které já ani neznám, nebo kamarádů těch známých, co já ani kurva neznám, tak to píše prostě anglický komentáře pod fotky. Třeba někdo tam dal inzerát na práci ve skupině a tam ten člověk napsal "This is amazing opportunity." Což jako whatever, já z toho mám prdel, to, že si někdo asi myslí, že mi v Americe je mrdlo a píšu anglický komentáře, to je taky možný. Co tím ale chci říct je to, že se začalo dít to, že ten e-mail, který jsem měla na tomhle profilu, tak očividně se ho někdo jakoby čornul, respektive ho někde prostě použil a mně se teď děje to, že pod různýma jménama a profilama mi chodí prostě e-maily přímo od Facebooku, Meta for Business, maily, že vlastně někdo se snaží skrz moji e-mailovou adresu prostě zakládat business stránky a platit nějaký reklamy těm business stránkám. Ty účty a ty karty, co tam jsou, tak já neměla připojený k Facebooku nic, ani jakoby, třeba když mi přijde ten e-mail, tak tam je vlastně v té koncovce i napsaný to číslo té karty a žádná z těch karet, co tam kdy byla, není jako moje. Takže asi tak jenom se na tohle prosím vás, když tak dávajte pozor, zkuste, když tak fakt nahlašovat ty profily, když se vám tady to stane, protože mě tady reálně chodí už jakoby třeba měsíc v kuse, fakt každý druhý den maily od Beta Business Suite, že prostě někdo se snaží pod mým jménem tady prostě psát, jako posílat. Teď mi to začalo chodit prostě vás ve vietnamštině, jo? Co vidět? Jo, tady. Jo, tak jenom prosím vás, zavěďte si pozor na své osobní údaje. Normálně se mi stalo, že mi třeba týpek teďkon, ježišmarja, jsem tady schodila rostlinku do piči. Tady je dobře hezky, tady je hezky vidět, že má, že se ty vlasy docela. Let's go a tenhle týden se budou dít věci, takže let's fucking go a tak teď nevím zajistí, jestli ta duha v zrcátku nebo to sluníčko v pozadí, ale nebere mi to radši ani jeden ten telefon. Nevadí! Budu se zjistit fancy, že jsem na tom YouTube kanále. To jsi kámo normálně, to jsi normálně Royal Family. Yes. A než komu na tebe velkou otázku. Představ nám svůj produkt. Když cítím se jako ve škole. Je to děrovaný meshtop ze 4 barev. Děrovaný cože? Meshtop. Co znamená co? Na nejmenší povětší, ale tak tomu říká. A bude to s dlouhýma rukávama. A je to takový topík přes topík, protože by ti z toho koukaly cecky. A není to meshtop jako kvůli těm dírám? Jo, pravděpodobně jo. Takže vlastně nemusíš říkat, že to je děrovaný meshtop, protože meshtop znamená... Hele, ne, všichni umějí dobře anglicky, jo. Pojď brady, more. Kalamlínsky. Co si děláš, prdel? Je došla. Trošku mi mrdá asi. No, casting mám za sebou, výsledky ještě nevím, bylo to prdel, byl to banger, strašně to bavilo. A teď už je reálně asi 5 dní potom a přemýšlím, že si jdu dát deep stretching u nás tady na balkon, protože ho máme docela prostorný. Jo, konec zvláště. A je divoká šelma. Máš to na zádech, že jsi divoká šelma. A já. Brátko, můžeš mi říct, kam teď půjdem? Do Lidlu. Kde? Na Želivském. A co si tam koupím? Koupila jsem tam dezert, protože už jsme náš budget na dobrý dezert utratili tady za vodu.
Jenom... To jsem tamhle vypla, ale jdem si pro tiramisu za 15 korun. A kafe za 20. Já bych se mi přijde nejhorší, podle mě to stejně jako by doplňují soda streama. Prostě do piči úplně se jsem tak posel. Je sobota, jede za mnou Terka, už jsem to řekla asi 3krát. A dnešní program je takovej, že jdeme fotit a pak jdeme teda do Lázní. Ale nejdřív jdeme fotit, protože já jsem si jako říkala, že bych vám udělala takový jakože backstage, víš co. A jakoby pak mi došlo, že já nemám vůbec co ukázat. Že jakoby my k tomu neděláme žádný klip, my k tomu neděláme žádný vizuály nebo tak. Budu k tomu vlastně jenom dělat fotky a to je vlastně na dnešním programu, že budeme dělat fotky. Takže jsem si připravila nějaký moodboardy, co bych chtěla dodržet, jak bych chtěla, aby to vypadalo a přijde právě kamarádka, bere se můj foťák a půjdeme to společně nějak prostě splácat, bude taky trošku jako punkový. Takže teď si jdu udělat něco s ksichtem, pak se teda převleču do těch outfitů a půjdeme za Terkou. Takže v programu dne je vydat tu písničku 9.9. v 9 hodin. Ano, je to tak na schvál, překvapivě. Angel Numbers, víš. Jenom jsem to odtáhla hezky takhle podtrh ten glass shine. Jako fakt to zkuste. Protože většinou člověk se snaží být, že? Chápu. Na sociálních sítích, ať to jsou YouTubeový vlogy a tak. Jaké byly na to zpočátku reakce, že vlastně... To bylo paní. Jak se nám povedl fotoshooting? Řekni svůj názor. 11 z 10. KSN takzvaně. Jo. Která se střídá nádheru. Zapni kameru. Tak kde seš? Kde seš? No way! Já čekám, že si zpívat. Na IG psala, že má jede auto. Kdo jde do lesu? Ježiš, já miluju ty tvoje malý botičky, to si děláš prdel. To vypadá jak dětský. To si děláš prdel. Jsme ve lesu. Tak cheers. Hej, řekni ten story time. Jdeme do bazénu, sedneme si, vezmeme si drink a vypokojnou a dám jeboučka. Konec. Nezvlášení. Tak jak dlouho jsme byli v tom bazénu? Ale hodně minut. To nejde. Protože nás byl svátek a mama se rozhodla, že udělá Uno Reverse a protože já jí většinou k narozkám nebo k svátku jakoby dávám takový hry. A ona se rozhodla teďka jednu udělat mě, takže tady chodím po benzínce na Vinohradech a hledám podle jejich instrukcí. Já ti to vždycky dělala doma po baráku, mami, tady to není prdel. Jakoby já vypadám, že jdu z nějakého hodně povedeného rande dneska. Ještě ta čokoládová pěna tomu dává ten správný říz s tím medvědem, to píči. Nice. Fuj, to jsem takhle spocená, mi chceš říct. Taková úplně stěsná vložka, ale dneska je prostě čtvrtek 4.9. Já mám svátek. A oni se prostě rozhodli, že mi dají dáreček v práci a Péťa mi dala takovýho medvěda. Já z toho chčiju. Já už mám v posteli 2 plišáky a všichni oba dva mají jako klučičí, mají klučičí jméno. Jeden je Ignác a druhý je Hubert.
A pak tam mám ještě Báru vlastně, to je taky červená, ta beruška, takže to může být holčička. Tak přemýšlím, že ji pojmenuji asi po Pétě, takže tady to bude Péťa. Nebo dali mi ještě růžičku a ty, mám z toho hroznou radost, protože jakoby já třeba tak mám úplně uprdele, ale z nějakého důvodu mi přijde, že každý rok se jakoby mi lidi přijou na svátek víc než k narozkám, já tomu nerozumím, ale fakt se to jako děje. Takže mám to prostě vždycky překvapí, protože třeba svátek mám úplně uhajzlu, jo, takže vždycky z toho něco stane, tak já jsem úplně, že... A budeme to víct v červený linie, protože mamina mi udělala rádoby hru. Já prosím vás, když má narozky nebo tak a mám na to jako čas a prostor, tak se vždycky snažím udělat takovou jakoby hru z pravidla prostě jenom jakoby po baráku, dělá úkoly a hledá si dárek a podobně prostě. A ona se asi mě teďkom snažila napodobit na svátek, takže mi poslala prostě, že mi pošle instrukce předtím, než skončím v práci. Tak mi poslala jednu lokalitu a prostě to bylo u benzínky u Hřbitova a já jenom mám jakoby, co to má být do prdele, proč mám jít jakoby k benzínce na Hřbitově, ty vole, u Hřbitova. A mě, ne, to je jako nápověd a říkám, ale jestli si mě chceš nějak zbavit, tak to řekni. Potom teda čekala jsem, co tam vymyslí, tak nakonec jenom tam byl zvuk zásilkovny a neudělala mi žádnou hru, že musím jako uhádnout kód, ale tady to byla voňavka, o který mluvím reálně prostě už třeba od února nebo března, teď si nejsem jistá, protože mamky přítel přišel s tím vzorkem, je to strašně vonělo, je to teda pánská vůně. Ale Versace, Eros Flame. A ironicky, já prostě jsem si v životě koupila jenom jeden parfém. Vždycky prostě jsem to nějak dostala, nebo někdo to jako uhod, že bych třeba ho zrovna chtěla, většinou se mi trefily, tak mám pokračovat. Do píči, to voní už ta krabička jenom. Oh! Hoši, dávajte si pozor na své čajky, protože tohle já teď budu na sobě. Doporučuju. I pro chlapy, je to hot do prdele, proto se to jmenuje Flame asi, vole. Je to hot. Good morning. Ano, teda ráno úplně jakoby není, on už do píči fuj. Good morning, ono teda úplně ráno není, už jsou asi 1:45, je neděle 7.9. a já dneska mám klasický Sunday reset, kdy potřebuji vlastně uklidit úplně celý byt. Od včerejška jsem úplně mimo, myslím si, že to je na mě vidět i jako s hlasem, že přijde mi, že mi dělá jako problém se vyžvejknout a mluvit nějak normálně. Každopádně potřebuju dneska, mám 2 dny do vydání písničky, potřebuju dneska doladit nějaký detaily a je to pro mě trošku cesta, no jakože je to takový vystoupení z nějaké komfortní zóny určitě a tak, takže, ale těším se na to, jsem ráda, že konečně to prostě něco vydám, protože tady to už mám rozpracovaný reálně třeba od května, takže by bylo fajn, kdyby už jako s tím nějak pohla, takže tak. No, každopádně jdu se teď vrhnout na ten úklid, pak si dám sprchu, všechno self-care, ty vole, potřebuji se oholit, prostě nechutný už. Takže tak a no, teď se jdu ale asi ještě nachálovat, než začnu a pak jdem na to. Ty vole, tak to nemyslím dosáhnu. Super. Jsem ráda, ty vole, že to tam jako drží. Jo, já to totiž musím dát víc jako... Yes. To, co tady já mám děcka, je to. A to rozhodně zaplním, toho bych se jako nebála. I love that. I love that. Dneska 9.9. Je úterý a je release date. Ty vole. No. A normálně dneska se sere tolik věcí, že já vlastně myslím úplně na všechno jiného než na ten release. Takže chtěla jsem k tomu mít třeba připravený i nějaký jako reelsko nebo něco, nemám k tomu absolutně nic. Do toho ještě jakoby jiný věci bohužel úplně se jako nepovedly tak, jak bych chtěla, takže se snažím teď uklidnit, asi si půjdu psát do deníčku nebo nevím a pustím si tu druhou řadu Wednesday, protože tu jsem si chtěla pustit už asi tak 3 týdny zpátky a doteďka jsem se k tomu nedostala, takže asi si jdu udělat čaj, jdu si to pustit a
A tak. No, nebo je to vypnu už radši. Nazdar! Kdo to jde přiblížit? More, dej sem občanku! Každé video v tuhle chvíli mělo takový deep talk, nebo jako řešila jsem to nějaké téma. A já to úplně nechci dělat jakoby na sílu, protože je vám asi jasný, že prostě nemůžu mít deep tématy, vole, co každý 2 týdny, abych řešila prostě nějakou těžkou životní situaci, protože to první video, jak jsem měla vyhoření, tak to byl fakt extrém. A teďka vlastně se nic moc jakoby upřímně jako neděje, jenom vnímám, že se začíná zase projevovat ta moje vlastnost, kdy já mám tendenci prostě být jako too much, co se týče práce a ve smyslu toho, že se přepracovávám, anebo že obecně jakoby ve vztazích jsem taková ne jako overgiving do určitý smyslu a nemyslím jenom romantický vztahy, i když tam je to asi jako nejhorší, ale i přátelství a ne teď ve smyslu toho, že já bych se z těch lidí úplně že domrdala ty vole, ale že vnímám, že prostě když moji kamarádi písknou, že mají čas, tak já prostě běžím, i přesto, že já jsem třeba úplně v hajzlu. Víš, a já prostě vždycky jdu, protože prostě je chci vidět. I přesto, že to v tu chvíli není úplně jako vhodný a i to jako ten můj mozek naměřuje, že kamo jakoby ne. Nevím, je to jako takový těžký. A teď už vnímám, že potřebuji dávat energii někam a právě to úplně nezvládám tam dávat kvůli té práci a kvůli i těm vlastně jakoby udržování vztahu. No, to je prostě komplikovaná situace takový, jakože vlastně nevím, to úplně jako není žádná lesson, to je spíš jenom, že přesně musím začít přemýšlet, kam asi rozložím tu svou energii, protože v tuhle chvíli to je rozložení dost na piču a přesně mám tady prostě týden volno a vlastně 2 dny, kdy fakt mám jako volno, že nemám ani jednu povinnost, tak prostě tady ležím v posteli a jsem rozsypaná, protože potřebuji nazbírat tu energii zpátky, protože furt běhám kolem ostatních nebo kolem práce. Chtěla jsem trošku jakoby třeba vám předat nějaký další věc, co třeba jako řeším, jestli třeba neřešíte něco podobného, že si můžeme dát navzájem support, ale zase nechci tady na sílu dělat úplně nějaký jako deep talk, když třeba úplně nic deep není. V tuhle chvíli to je fakt jenom jakože work-life balance. No já jsem prostě měla v jednu chvíli fakt v hlavě jako nastavený jenom jako, že musím pracovat a musím vydělávat peníze a blablabla. Taká strašně maskulinní jako vlastně energie, taká to prostě jak všechno počítáte, analyzujete, plánujete. A vůbec jsem vlastně nedokázala nechat ten život jako plynout. A teď to tak jako na mě dojíždí, no, že prostě moje energy levels jsou minus. Oni takovýhle ty dny jsou jako podle mě normální, ale já je vnímám, že tenhle rok je mám fakt nejčastěji za celý můj život. Tady ty dny, kdy prostě padnu a jsem neschopná. Takže si myslím, že to taky trošku něco znamená, že musím se víc naučit trošku pracovat jako s tím, jak moc a kolik toho dělám. Protože už se jenom jako teď točím v kolečku a jenom opakuju prostě, co už bylo tak nějak jako řečený, takže to tady utnu, už je tady snět má jak prdel a jdu si pustit nějaký fucking dokument. Dobrý ránko, je 8.10. středa. Mně v tuhle chvíli došlo, že už tohle video reálně točím přes měsíc a bylo by fajn to ukončit. Takže vás dneska ještě vezmu na koncert Sáry Rikas, na který jdu večer s kámoškou. A tak se s vámi rozloučím, protože už to video točím fakt asi 1,5 měsíce. Možná 2.
No, takže jsem si řekla, že na čase to tady tak trošku jako ukončit. Když vidím teď svůj stav v kameře, tak mám pocit, že ty píčo, ty kruhy, no tak to se posrám. No dobrý, tak jsem si myslela, že vypadám trošku líp, než vypadám, tak nic, no, tak já se jdu předělat ksicht a uvidíme se na koncertu. Já se ozývám tady u střihu toho videa, samozřejmě jsem zapomněla natočit rozloučení, takže se s váma chci Chci se s váma rozloučit díky za shlídnutí. Musím říct, že tohle video už jako teď, když na to koukám, bylo totálně reprezentace mého ADHD, ty vole, protože nedá absolutně smysl, which is fine. Každopádně to je jenom, mám sračky teď. Chci se sama rozloučit, děkuju za sledování, děkuju za veškerý support, co se týče i té hudby, jak už jsem tam možná někde doufám zmiňovala. Samozřejmě veškerý odkazy, nebo jakoby do piči. Samozřejmě veškerý linky budete mít v popisku, nebo máte v popisku, můžete si to pustit, budu vděčná za jakýkoliv support. Každá zpětná vazba je pro mě fakt jako 12 10, strašně si toho vážím a yeah, see you, I don't know, až prostě bude se něco dít, tak vás uvidím.